Časové znamení ohlásilo, že je čas na zběsilou akci. Rico Rodriguez se vrátil starší, oštahanější, zkušenější a tak vůbec všelijak zarostlý a odrostlý a hodlá všemu, úplně všemu, natrhnout druhou díru do zadnice, aniž by se přitom ohlížel na detaily, jako jsou civilní oběti nebo hmotné škody. Zkuste si prostě představit komando se Schwarzeneggerem, řízněte ho Desperádem a máte Just Cause 2. Kdo nemá komando, ten si tam dá libovolné další Bčko, ideálně se slovem Force v názvu a Chuckem Norrisem v hlavní roli. A kdo nemá ani to, ten si tam nedá nic a může rovnýma nohama skočit do samotné hry. Pokud jste neměli tu čest s prvním dílem, tak tady prosím ve stručnosti koncept. Na fiktivním latinskoamerickém ostrově v roli agenta CIA bojujete proti zlotřilému diktátorovi. Tečka. Co to znamená v praxi? Inu vidíte sami. Všechno zničit. Všechno. Tak jako v legendární scénce došly gumičky, musí Oldřich Kaiser alias Kubert všechno vylejt, tak vy prostě musíte všechno zničit, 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 zničit a zničit, i když tady tomu tedy říkají rozpoutávat chaos a odemykají vám za něj úkoly, které posouvají tu parodii na příběh někam dál. Máte ale zcela svobodné ruce v tom, jakým způsobem, v jaké míře a v jakém pořadí budete zmiňovaný chaos rozpoutávat. K dispozici je vám jednak vůle boží, jednak celý malebný ostrov, jednak něco přes 100 přibližovadel a další desítky usmrcovadel, ale hlavně dvě věcičky, bez kterých nedá Rico ani ránu, padák a vystřelovací hák. Hák je univerzální nástroj, se kterým toho dokážete skutečně hodně. Od přitahování sebe sama na vzdálená místa, po přitahování nepřátel na místa, kde se jim to vůbec nebude líbit. Jeho zvládnutí chce trénink, ale jak vám tohle hákování přejde do krve, stanete se pány háku, no. Už žádné místo díky němu nezůstane nepřístupné a je jenom na vaší hráčské invenci, jak ho zapojíte do své špinavé práce. S padákem vyvádíte podstatně konvenčnější věci, ale funguje také jako výborný relax, kdy to s nějakým strojem v plné rychlosti namíříte proti libovolnému cíli. Těsně před nárazem se vystřelíte s padákem ven a pak už se jen v poklidu vznášíte nad spouští, kterou se vám dole povedlo vytvořit. No a kdo nemá padák, ten si tam dá helikoptéru. Pokud by se vám snad doteď zdálo, že Just Cause 2 je obrovským maglajzem všeho možného, tak se vám to prosím pěkně nezdá. Důležité ale je, že autoři tenhle maglajz zvládli a umíchali do velice chutného výsledku, který v dynamičnosti nemá konkurenci a co ztrácí na nějaké té příběhové omáčce okolo a hlavně příšerném dabingu, tak to dohání absolutní svobodou a technologickou zdatností. Je jenom málo takhle pěkných her, které se dokážou nebrat vážně a zároveň nebýt úplně pitomé. No a neznám skoro žádnou hru, která by z automatového přístupu k věci, to znamená střelba, výbuchy, bonusy, výbuchy, bonusy, výbuchy, výbuchy, křesala něco podobně poutavého a skoro bych se nebál říct poetického. Jenom ten Rico Rodriguez je prostě ještě větší všivák, než jsme doufali. Oj, puta,